Dobrý den, jsme v Lipové ulici v centru Kazmějova. Kolem tohoto domu najdeme spoustu obchodů, restaurací a dokonce třeba řezníka. Jmenuji se Pavel Hudák a dnes vám ukážu byt 3+1, který je zde v tomto domě, který byl postaven v roce 2001. Skatepark, houpačky, prolejzačky, fotbal, basket a inliny, to všechno si vaše děti opravdu zamilují. A pokud vám se byt líbil, tak mi zavolejte a domluvíme si prohlídku.